jsem Míra, je mi 49 let a v současnou dobu pracuji jako učitel. Tak, než jsem se sem přihlásil, tak jsem měl víc kilo, než jsem si představoval. Chtěl jsem se toho samozřejmě zbavit. Fyzicky jsem byl spíš línej. Nebylo to o tom, že bych jako úplně vůbec nesportoval, ale ne nějak úplně extrémně aktivně. A jsem se přihlásil, abych se zase vrátil aspoň do nějaké částečné kondice a hlavně, abych schodil ty kilo navíc. Nejsem člověk, který by nějak extrémně byl trpělivý, takže jsem doufal, že vypiju 4 nápoje a zhubnu 5 kilo. Samozřejmě to tak není. Ono to fungovalo jenom částečně, protože samozřejmě se to všechno vrátilo a žít na koktejlech na exi nejde. A nejvíc mě právě frustrovalo to, že se nemůžu zbavit těch kil a vlastně ta dieta jako taková, jako všeobecná, ať to byla ta nebo ta, tak mě spíš dostávala do takového toho stavu unavenosti, že jsem prostě neměl tu sílu, neměl jsem prostě tu energii, sice jsem se zbavil pár kil, to jako jo, který samozřejmě okamžitě naskočili zpátky, ale jako tělesně jsem byl úplně jinde. Já jsem hledal spíš někoho nebo něco, kdo mi pomůže, protože já se sám asi nedokážu úplně jakoby donutit, nebo potřebuji prostě vedení. Potřebuji někoho nad sebou, kdo mě povede prostě tím správným směrem a dokáže mi jakoby vnuknout ten důvod proč, jo? Abych viděl nějaký výsledek. Samozřejmě z jedné strany jsem si našel nějakou reklamu, nějakou recenzi, nejen o této společnosti, ale jakoby o jiných. Tahle ta mě zaujala tím přístupem a samozřejmě to jsem se pak jako ověřil. Výsledky jsem víceméně viděl, když to řeknu hodně špatně, tak nějak skoro hned. Viděl jsem to i sám na sobě. Jo? Nejen na té váze, ale i sám na sobě. Měl jsem víc energie, dokázal jsem to jako najednou víc a začal jsem si jakoby sám sebe vážit. Jo? Prostě i v tom zrcadle jsem zase začal vypadat trošku jako člověk a ne jako pupkatý dědek. Ten výsledek pro mě v první řadě znamená to, že se cítím jako, abych to neřekl blbě, jako chtěnej, nebo jako člověk, na kterýho, když to řeknu úplně špatně, za kterým se otočí ženská. Jo, že prostě nestydím se si někde sundat tričko, si myslím, že prostě dokážu dneska to, co jsem nikdy nedokázal. Jo, a doufám, že prostě to půjde dál. Hejte, všechno se dá zvládnout, není nic nemožný, zkuste to, musíte to zkusit na to, abyste to dokázali ocenit a hlavně se musíte zbavit toho ostychu té první návštěvy. Až tady ono jít takhle, jít do posilovny, kde vidíte jenom ty svalnatý postavy, to je strašně, vás to jako ničí, jo? To je ta frustrace, když si říkáte, tohle to já nikdy nedokážu, ale proto to neděláte. Děláte to proto, abyste po případě prostě dostali tu postavu do nějaké fáze, svoji kondici do nějaké fáze a tady jsem, když to řeknu, nechci nikoho urazit, ale tady jsme prostě parta pupkáčů, který si něco máme s námi udělat. A i vy s tím jste schopni něco udělat, za pomoci prostě toho týmu. Jste.